Vážené dámy a pánové, milí přátelé, vítám vás na svém profilu. Sleduji reakce některých českých politiků na vítězství Donalda Trumpa a zaujalo mě vyjádření znepokojeného europoslance za vládní KDU-ČSL Pavla Svobody, že, cituji, vítězství Donalda Trumpa je bohužel vzpoura heterosexuálních bílých mužů nižšího a středního vzdělání. Konec citátu. Co k tomu říct? Ještě, že vám, vládním politickým elitářům, bílí heterosexuální muži, a dodám i bílé heterosexuální ženy, ze svých daní platí ty vaše miliardové podpory neziskových organizací, nepřizpůsobivých skupin obyvatel, nesmyslné genderové kvóty, nesmyslnou inkluzi ve školách a šílené imigrační programy. A já pevně věřím, že bílí heterosexuální muži a ženy, o kterých mluví vládní poslanec, přijdou k volbám i v České republice v říjnu příštího roku a podpoří naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se lidé dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.